Jde tedy především o ono období 28. října roku 1918 tady v Chrudimi a následných 20 let Československé republiky. Při té příležitosti bych poprosila o slovo pana prvního náměstka hejtmana Pardubického kraje, pana inženýra Línka o několik vět. Pane starosto, paní ředitelko, milé dámy, vážení pánové, já když je paní ředitelka oslovila, abych vzal touto záštitou nebo touto výstavou záštitu, tak jsem říkal, že nemůžu odmítnout, nejen proto, že Chrudim je druhé největší město našeho pardubického kraje, ale protože si i myslím, že naše muzea regionální, které jsou tři tady v Chrudimi a je zřizováno Pardubickým krajem, plní velmi důležitou roli, roli historické paměti. A my, kteří teď slavíme 100 let republiky nebo státu, který se usamostatnil až naše stát 80 000 let, tak velmi často zmiňujeme osobnost Tomáše Garrigua Masaryka. Já budu upřímný, že jsem chodil do školy v době, kdy se nehodilo o něm hovořit, takže pokud jsem měl nějaké informace, jak to říkala babička, dědeček, nebo jsem se to někde v zakázané literatuře náhodou na půdě nebo v nějakých novinách objevil. Nicméně, abych si doplnil ten dluh, tak jsem včera s manželkou jsme se dívali na film Paní Chytrové, dávali ho na ČT2, možná to někteří viděli. A byl to film natočený v roce 90, kdy po té velké pauze s
se najednou Masaryk zpátky hodil a ten film byl o něm, na konci tam i živě mluví. A já ne všechny myšlenky jsem stačil si pochytit, ale některé mě tak vlastně vzali, že říkám, tady je řeknu a ti budu mít ten státnický projev za sebe. Ale ty myšlenky jsou velmi zajímavé. On tam například hovořil o tom, že jsme malý národ, to bylo Československo i se Zakarpatskou Rusí, takže nás bylo tenkrát více, ale že i malý národ může být světový. Nesmí mít národní sobectví. A také se mi tam velmi líbila myšlenka, že vlastně hovořil o tom, že mravnost a morálka je daleko důležitější než ekonomika a politika. Pokud má být stát samostatný a ten národ má mít právo na stát, tak musí být tím ostatním státům užitečný a musí svým způsobem, říkal, ekonomika, politika, to bylo přímé řeči, se vyřeší. Ale pokud chybí mravnost a morálka, tak ta budoucnost není dobrá. Já určitě nemám ambici nějakého velkého historického odborného zhodnocení celé epochy. Nicméně, tak jako v životě člověka, tak v životě naší republiky. Docházelo k chvílím, kdy jsme se radovali. Určitě těch prvních 20 let bylo období, kdy lidé z nabité svobody, budované demokracie, měli dobrý pocit. Pravda, nevydrželo to dlouho, těch 20 let není nic. Přišla možná zrada, možná vnitovský diktát, možná období totality fašistické, které vlastně rozbilo československý stát. Bylo tady zmíněno, jak vypadalo období po válce. Opět naděje, že válečné útrapy jsou za námi, že republika se bude vyvíjet v podobném duchu, jako předcházela doba vývoje republiky před válkou. No, pravda, nestalo se. Nicméně přišly další léta, kdy možná drobná radost byla. Bylo to třeba vítězství československých hokejistů nad Sovětským svazem v památném roce 69. No, ty následky všichni dobře, nebo aspoň ta starší generace ví, jak dopadly. Přišel rok 89 a nabitá svoboda, snaha nastolit podobnou cestu, jakou zažívala Československá republika před válkou s velkými ambicemi. Možná se nestalo to, co jsme všichni očekávali. Možná nás klamali některé politické elity, které stály v čele státu. Byl tady zmíněn pan prezident Havel. Myslím si, že morální kredit, a to je to, co si myslím, že bychom měli mít aspoň my, kteří chceme stát v čele státu, v čele obcí, abychom morálním kreditem dokázali dát lidem nejenom tu naději, ale i svou prací a svým přístupem, že ta politika nemusí být vždycky taková, jak se o ní hlásá a píše. A pokud ji budu spojovat já osobně s odkazem člověka, kterého jsem pravda neměl možnost poznat, Tomáše Garrigua Masaryka. Když to budu spojovat s osobou, kterou jsem měl možnost poznat a potkat s panem prezidentem Havlem, tak určitě ta otázka morálky zaznívala hodně často a to, co zešlo z úst Tomáše Garrigua Masaryka, že politika je mravnost a nelze oddělovat politiku od mravnosti, to si myslím, že by měl být vzkaz pro všechny, kteří se chtějí v politice pohybovat.
nebo nějaká doba na starost. A chceme vám přiblížit několik písněmi náš východoslovenský kraj. Keď se vám bude páčit, zatleskajte nám. Keď se vám nebude páčit, ještě více zatleskajte. Příjemné počúvanie.